Základní výhody jednotky CH3 jsou vysoká mobilita, snadná obsluha, robustní konstrukce a levný provoz. Možnost nasazení jednotky jak do kamenolomu, tak na recyklaci. Možnost nakládání jednotky bagrem i nakladačem, včetně dálkového ovládání. Objemná násypka. Drcení rozměrných kusů kameniva. Robustní konstrukce. Klínovité stavění štěrbiny s možností rozevření. Automatická regulace podávání do drtiče. Dlouhý odhliňovací rošt na podavači sestavený ze třech kaskád. Vysoká mobilita s možností přejezdu po ploše. Velká výkonnost pohonné jednotky a vlastního drtiče. Dostatečná výška dopravníků nad zemí pro možnost vytváření dostatečných hromad výstupního podrceného, případně odhliněného materiálu. Skrápění proti prašnosti v základním provedení. Přeprava jednotky na podvalníku. Jednotka se přestavuje z transportní polohy do provozní polohy za 5 minut.
Jednotka drtí železobeton nebo kamenilo. Jednotka umí nadělit materiál na vstupní kusovitost hydraulickým bouracím kladivem. Jednotka odtřídí hlínu a jemnou frakci před vstupem do drtiče. Jednotka dokáže odtřídit železo magnetickým separátorem. Jednotka je vybavena skrápěcím systémem na snížení prašnosti.